Teď tam mluví z hlavy. Jo, ho vidím. Jo. Jste malinký, ale jo. Je tak jako? Furt to bych ho... Co? Nestrácí se ti? Ne, ho furt jako tak jako hejbu s tou rukou, abych ho měla furt. Kde je? Tam. Co říkáš? Ticho. Manžo, jo? Jo. Jsem malý, ale jo. A kdo ho ovládá? Saťka. Tak ho tam máš? Jo, dívej. No ty nemůžeš, já ti to ukážu. Loping. A ještě jeden loping. Vidíš ho furt? Jo. Já ho nestratím, neboj. A? Už je na ně moc rychlej. Ztratila jsi ho? Ne, mám ho. Ztratila jsem ho, ale už jsem ho chytla. U natáčení musí furt stát, protože ho musí pohybovat s rukou. Já teď jsem ho ztratila. Dobrý, už mám. Máš? Jo. Tam hodně místo, že jo? No. Právě ty jak lítáš, tak tě vůbec jako ztrácím. Tě skoro nevidím v těch oblacích. Já dobrý, jo? Jo, díky, mě brzdí, já to jako to vím. Ztrácím, počkej, je problém. A už patím sobě, vidíš ho furt? Jo, mám. Tak patím za tebou. Kari, na bok! Kari, uteč. Uteč, já ho budu natáčet. Natačíme přistání? Jo. Jdete daleko, počkej, tak já ještě přidám plíř. Jo. A můžu teď já, že? Počkej, Kláro. Ne, Kláro, teď jsem to třeba. A zkusíme to znova. Přistáníčko. Tak. A ještě přidám plíř. Děkuji. Máš ho natočený? Jo, mám ho furt. Tak toč. Aha, jo! Tak tady na půl obrazu si ho ztratila. Tak máš ho? Jo. Což ne? Vstáváme. Kar na bok. Kenny, Kenny, ještě. Dobrý, ne? Tak to bylo prasárna, už to tam byly, teď to stop. Natáčej, furt, natáčej. Furt. Jdem dál, jo? Jo. To hodit? Jo. To když dáš tati na internet, si ti všichni zasmějou. Jo. Máš špinovou pecku. Jak prase, ale. Půjď to natáčit. Jo. Proč by ne? Vypínám a plachtím. Záro, běž ode mě. Běž k tomu slovku. Tam vím, že nespadne. Teda, že to tam na tebe nenarazí. Máš ho furt? Jo, mám. On zvakl plachtě jak nějaký káně. A přidám. Chytla to? Jo. A je to tak na zemí? Trošku jo. Jo, já jsem to chytla, ale měla jsem tam takovej kousek, mě ulítl. Tak asi 2 cm. Já jsem ho ztratila úplně. Jo, mám ho. Máš ho? Mám. Já budu přistávat. Tak počkej, teďkom to musí být úplně suprový přistání, abych to... Vidíš ho? Jo, jako ne, to bylo na mě, abych to měla dobře natočený. Teď jsem ho hezky chytla. Tak? Mám. Se furt musím točit. No jo, no, tak když lítám, tak to je logicky, ne? Teď je to přece logika. Máš ho pořád? Mám. No on se ztrácí tam jako nahoře v oblacích, jako. Obraz, víš jeho. Tak... Já teď chytám, jo? Jo, tak počkej, já ho musím chytnout. Tak, dobrý. No, pozor. A ještě poletíme. Máš ho pořád? Jo. A vypíná motor. A jdeme plachtit. A zkusíme přistát, jo? Jo. Do ruky. Zkusíme to do ruky? Jo. Tak to nevyšlo.
Tak počkej, Kláro, ne, nech to. Ať se tam posílá. Podej mě ho. Já ho musím jako tak, aby to teďka viděl. Mám ho ještě hodit? Jo. Tak hážu. Tak počkej, já si chytnu. Hodím ho bez motoru. Tak jo. Tam. Jo. Hážu. A přidávám. To je super, tati. To bude, jak budeš ukazovat mamce, tak to bude úplně učurávat. No to věřím. Vidíš ho pořád? Jo, mám ho, podívej. Vypíná motor. A jdem zkusit přistávat. Holky, nechoďte ke mně, ale. Já si ho navedu na sebe. Jo. A zkusím, jestli by to šlo přistát. Drky. Nepůjde. Tak počkej, teď ho nech. Víš to? Beru. Kluk na mě, haló, tady jsem já. Letíme? Jo, počkej minutku. Můžeš. Jo. Tam hážu. Jo. Ale to bylo pěkný. To bylo pěkný. Tady, pojď se dívat. A ti víš to, že už to říkáš, že poletíš 2 minuty no, a už to je... Slyšíš to? Už to je 6 minut. To vůbec nevrčí. Vypínám a přistáváme a jdem dom, jo? Jo. A můžete chytit. Tak stůjte na fleku, ne. Kláro, počkej, teď kom to. Kláro, uteč, pryč. Wow, dobrý. Tak ne, ne. Kláro, počkej, neber to. Jo, nestej. Stopni si k tomu. Počkej. Nám můžeš jít. Holky, jdeme. Děkuju. Co se tady vzalo? Dobrý? Jo. Počkej, zkusíme, jestli ještě pojede. Jo. Já ho zkusím hodit. Zkus to ještě na chvilku. Naposled. Ale už to nic moc. No tak když vám budeš ještě jenom plachtit, jakoby. Chvilku. Jo? Jo. Máš ho, jo? Jsem ho na obraze, furt. Ale jako zkus kroužit blíž ke mně, jako. Já se pokusím. Dech. Ale ono už dochází motor. Přistávám. Nedá se nic dělat. Zasím já teďkom. Tati, natočíš teďkom mě. Kláry, teď já. Kláro, Šárko, běž. Dej mi to. Dej mi to a Kláro, běž pro letadlo. Děkuju. Já jsem mohla pro něj to je. Tak, šup, učitě. Tak a toto je člověk, který to natáčel, to je moje Šárinka. No. A toto je co Beta 1400, standardní výbava, mírně upravený křidílka vzadu, veškovka, urvaná a lepená, čím lepící pásko, nehebe mě s tím, aby byly větší vůle a větší možnosti. A tady to? Předu. První pády nepřežila, takže opět co? Lepící pás. Tak. A ještě tady mě sněl křídlo.